Dobrý den, mé jméno je Ondřej Valenta a chci pro obyvatele Karlína a posléze Prahy vytvořit webový portál, půjčovnu, na němž by si jeho uživatelé mohli snadno mezi sebou půjčovat a sdílet svoje věci. Nejen mě, ale možná i vám už se totiž někdy stalo, že jste zrovna doma neměli tu věc, kterou jste potřebovali. Ať už to byla třeba vrtačka, kolo, nějaká konkrétní knížka, štafle nebo pilka. A konkrétně já jsem hodně takový asociální člověk, takže mě je nepříjemné chodit po sousedech a ptát se neznámých lidí, jestli zrovna nemají tu věc, kterou potřebuju. A protože vím, jak je to nepříjemné, tak to chci ušetřit nejen sebe, ale i vás. Chci zkrátka tento problém uchopit systematičtěji a na to vzájemné půjčování vytvořit nějaký nástroj, nejlépe webový portál, přes který to všechno bude daleko snadněji. Jeho fungování v Karlíně i v dalších městských částech se vlastně bude točit okolo těchto tří pojmů: komunita, důvěra a sdílení. A bude je posilovat. Nápad to není nový. Vlastně se dá říci, že ho kopírují z několika zemí západní Evropy, kde v půjčování a obecně sdílení a vzájemná výpomoc fungují už delší dobu a využívá je stále více lidí. I v Česku jsem našel 2 weby, které se na půjčování věcí zaměřují. Jsou to velmi dobré iniciativy, ale bohužel, aspoň co se Prahy týče, zanedbávají to podstatné, a to je, že půjčování je hlavně sousedskou a komunitní záležitostí. Já vlastně jen dělám to, že se těmito vzory inspiruji, vylepšuji, trochu přetvářím podle svého, zasazuji je do prostředí Prahy a zkouším, zdali budou fungovat i tady. Chápu, že tenhle projekt není pro každého. Že nikdo prostě nechce někomu cizímu půjčovat svoje věci. To úplně chápu. Ale ty z vás, kterým tento nápad přijde dobrý a zajímavý, prosím o přispění. Děkuju moc krát. Nikdy totiž nevíte, zdali jednou nebudete něco i vy potřebovat.